Dámy a pánové, vítejte u show, která je tak žhavá, že jsem konečně vypadl z Masterchef a ty se můžeš radovat, protože jestli jsem nebyl tvůj favorit, tak jsi velice rád, jsi spokojený. Nicméně já se ale v své výzvě postavím čelem a proto jsem si dneska pozval speciálního hosta a naučím se, jak se to suši dělá. A ty budeš čumět. To budeš čumět, jak filetu rybu. Pojď se podívat. Jsem tady mnou mý kamarádky Martiny, ta má tady pizzerii a dělá tady nejlepší pizzu v Praze. Dámy a pánové, vítejte u show, která je tak žhavá, že tady je ex-masterchef, jak víte už. A vypadl jsem na suši výzvě, to znamená, že tu výzvu musím teďka pokořit. A znova si to vyzkouším s Richardem Tomášem. Ahoj. A naučím se to. Ahoj. Ahoj. Tak, jak se to dělá pořádně. Já doufám, že se to naučím, že si udělám reparát. Jasně, že jo, já myslím, že to zvládneme. Suši potřebujeme rýži, která je samozřejmě k tomu vypěstovaná. Je to rýže, která je převážně kulatozrná nebo krátkozrná. Je to rýže, která má vlastně specifické vlastnosti. Má vyšší obsah třeba i cukru, minerálních látek a tuků. Mně se líbí, že už jako je vidět i na tom, jak na to šaháš, že jsi prostě precizní. Jo? Koukni se, jak to vezmu do ruky já. Jo, a ty máš takovou lehkost v té ruce. Člověk musí jako k rýži, jak suši přistupovat jako k ženě. Tak vlastně k oprání té rýže potřebujeme studenou vodu. Takže hned na poprvé si namočíme rýži do vody a rychlými pohyby ji vlastně musíme zamíchat. A kdy vlastně uvidíme, že po tom prvním kontaktu s vodou se nám začíná ta voda zakalovat, tak to je ten moment, kdy musíme rýži rychle vzít a řádně ji vlastně propláchneme. Teď vlastně jemnými pohyby tu rýži takhle lehce vlastně brousím nebo také propírám. Jo, vidíte, že dělám vlastně jak postup, jako kdybych hnětl těsto, ale nemačkám, nedrtím, snažím se opravdu jenom něžně. Tenhle proces většinou trvá tak pětkrát, šestkrát propláchneme. Že ta poučka, že když je čirá voda, je blbost. Není to úplně jako stoprocentní pravda. Tak to jsem asi na tom Masterchefovi ztratil, protože já jsem to chtěl mít čirý, takže já jsem to dělal 3 hodiny. Rýži vlastně necháme trošku okapat, řekněme takových 20 minutek. Poznáme to tak, že vlastně ta rýže začne potom měnit strukturu a začne víc jako bělat. Teď tady máme krásné ryby. Richarde, co tady máme? Máme tady modroplotvého tuňáka, má krásnou barvu, hezky vlastně se střídá ta červená s tou narůžovělou barvou. Máme tady argentinské krevety, jejich výhoda je ta, že se podávají syrové. Potom tady máme lososa. Ten losos po tom vyfiletování tak se většinou nasoluje. No, pokrojeme ho solí, necháme ho třeba na 30 minut nasolit pod folií. A pak tady máme mořského vlka, kterého si potom... Škoda, že nemáme i makrelu. Jsi nám přivez, Richarde, sake. Přinesl jsem sake, protože k suši neodmyslitelně patří sake nebo taky japonské pivo. Musí to být vychlazený sake, anebo to má být teplý? Tohle sake konkrétně se může pít v různých teplotách. Takhle se to dělá, vlastně by to mělo ještě úplně jako přelít. Jo, ale takže radši... Kuba by to vůbec pít nemohl, ale radši a jsem... i já budu mít problém. Takže mám nomé srknout, jo? Jo, třeba. Tady tu? Klidně. Řádně upít a potom se to dá vyjmout. A... Jsem nečekal nejdřív tu chuť, je to trošku překvapilo. Tady ta sklenička, co je až úplně doplná po okraji. Stačí jenom trošku usetnout, abyste si to potom mohla vzít. Chutná jí. Tady vidíme, že máme takovouhle jakoby blánu, jo, takovouhle jakoby šlachu tady, tak to si odřízneme. To by bylo tuhý v tom, jo, nebo? Mohlo by to být trošku tuší. Vidíme, že ty vlákna nám jdou vlastně v tomhle tom směru. Tak bychom měli krájet jakoby proti. Děláme jeden tah, jedním tahem vlastně ukrojíme toho tuňáka. Je to z toho důvodu, abychom využili celou plochu toho nože, to ostří. Jo, takhle řízneme a ve spod jenom to takhle zarovnáme. Jo, tak mě zase radil Denda. No a je vidět, že už, je to špatně. Už se tady měří, nebo jo, už za prvý to není pravidelný ten řez, jo, tady už je to uší, tady ten kousek už je jako hodně tlustý. Jo. Snaž se opravdu jenom udělat takovýhle pohyb rukou. Jo. Tak jako... a uvidíš, že to ostří, je tak ostrý, že vlastně ti to projede tím masem. Jenom přátelé, to je možná naposledy, co jste viděli mých 10 prstů.
Tak jako. Tohle ranice. Vodu už jsem tam měl připravenou. Jasný. Voda už je tam připravená, trošku jenom promícháme, aby se nám ta rýže rozprostřela. Vezmeme si řasu kombu, ta se dává z toho důvodu, že vlastně dodává tu pátou chuť umami. Mm-hmm. Stavíme jenom rýžovar a pustíme. Takhle nadzvedneme tu hlavičku, tady to dole vlastně odtrhneme. Jo, takže tady nám zůstane to maso, podle toho potom dáme propláchnout, vyčistit od těch vnitřností a můžeme usmažit, použít jako dekoraci. Jo, takhle jsme to dělali vlastně. Tak, tady nařízneme je vlastně na tom hřbetu, na tom středu. Takhle si je nařízneme, vidíme, že tady máme to střívko, jo. Takže, tady to vezmu. Já chci jakoby nadzvednout takhle. Jo. A teďka ukrout. A ten spodek vlastně jakoby stočit, utrhnout. Takhle. Takhle si vezmeš tu krevetu do levé ruky. Jo. A teď vlastně budeme postupně nadzvedávat ten krunýř. Jo. Z jedné strany. Máme vlastně to střívko. Jo. Takže si můžeme takhle vytáhnout. Jo. A vidíme, že ta kreveta je vyčištěná. Jenom si ji trošku opláchneme. Tak. Ten mořský vlk už je očupinovaný, jo, abychom se tady nedělali nepořádek. Odkrojíme hlavu, takže abychom měli co největší výtěžnost, tak provedeme ten řez takhle. Jo, jo, za tou ploutví. Za hlavou, podél ploutví, až vlastně k té jakby břišní nebo hrudní jako ploutvy. A to samé uděláme vlastně tady, nadzvedneme a jenom jedním řezem se dostaneme k té páteři. Vezmeme ten nůž, zakrojíme a odřízneme hlavu. Palcem nadzvednou břicho a lehkým řezem jenom naznačíme. Jinak, jak poznáme, kde je vlastně ta páteř, tak ta je vlastně vždycky tady uprostřed. Dokonce vidíme i tady čáru. Ten proužek, tu čáru. Tak a teďkonc zase dokrojíme a už slyším, jak to cvaká ten nůž. Jo? Jak už jsem na páteři, už to tam jako cvaká. Tak teďkonc jenom nařízneme ten hrudní koš lehce, kostičku po kostičce, jo, a teď jenom lehce nadzvednu a špičkou nože zase jenom takhle lehce odkrojím. A už tady vidíme tu páteř. Jedním řezem od ocasu k hlavě si naznačím. Jo, a zase projedu jedním pravidelným řezem. A teď ten už změním úhel a lehce se dostávám k té páteři. Jo, a slyším, jak mi tam zase cvaká ten nůž. Jo, takhle už je to hotový. Je krásně. A jenom to vřízneme. Tak, a teď vlastně se snažím stáhnout takovým způsobem, aby mi zůstalo to maso. Takže tady to musím hodně držet, aby to... To už vlastně natahuju. A když to zůstane takhle stříbrné, tak takhle by to mělo být. Takhle, prořízneme tý páteři. Klouže. Dobrý? A teď se to klidně může i takhle jako lehce vylomit. Jo. Jo. Vylomíme z té páteře a tady se to dá pořiznout. Je to takhle snažší. Toho nože dát si jako využívat i větší plochu jako takhle třeba. Jo, jo, jo. Měs tu rybu víc na sebe natočit. Okay. A teď se to dá lehce nadzvednout, ne úplně jako drtit a špičkou nůže právě dokrojit k tomu středu, k té páteře. Takže jenom špičkou. A uslyšíš, že vlastně to cvaknutí ty kosti, že potřebuješ projet jako skrz. No, to je přesně ono. To je ono. Můžeš to jakoby odseknout nebo odštípnout. To je vlastně ta jedna kostička, která ti tam zůstala. Tak. Dobrý. Takže jsem to moc blbě jako, nebo masa tam mám dost? Víc než v soutěži. A vlastně zkus jenom pohyb nohože, jo, dopředu. Tak. A teď už si to můžeš lépe uchytit, už tam máš větší kůži. Klidně si ji chytni jako do ruky, stáhni si ji. Tak. A můžeš ji trošku natahovat a půjdeš vlastně tou rukou půjdeš proti noži, jo? Že vlastně nožem jdeš vlastně doleva. Perfektně, vidíte, udělaná kůžička, ten hořejšek nezabírej.
ten už je trošku lepší. Teda opatrně s tou rejží, nechceme ji rozbít, že? To už nám stačí. Tak a tady vlastně máme odměřeno. Máme si vlastně, je to rýžový ocet, smíchaný s cukrem a se solí. Hmm. Ten poměr se většinou dává, takže třeba na kilo rýže použijeme tak nějakých 200 ml. Jo. A má to být spíš do sladka, anebo? To právě záleží na každém kuchaři nebo na každé restauraci, protože spousta z nich preferují buď to kyselější chuť, někteří naopak preferují sladší chuť, někdo slanější, takže ten poměr toho octa a té soli je vždycky na daném kuchaři. A je to tak takováhle chulička? Jo, takhle je to fajn. Ono by to mělo být většinou okolo 13-15 gramů. Tak teď si to schválně převážíme. Já si myslím, že tam budeš mít tak 15. No. 13? 12, no, 13. 14, 15, ale bylo tam 15. Super, super. Jo? Aha. Teď si vlastně zpevníme nahoře dole, jo? Mhm, počkej, já se namočím. Teď vlastně palcem udělám důlek. Jo, tady vlastně zabraňuji tomu, aby mi ta rýže jako vylejzala ven. Jo. Jo, to otočíš. Takhle prstama, takhle, palec, prst, jo. Lehce otočíš. Teď vlastně zpevníš po stranách lehce. Tu dlaň jakoby zavřu lehce. Takže už vidím, že se mi začíná tvarovat. Hmm. Teď lehoulince jenom tím prstem přitlačíš to maso na tu rýži, jenom lehce. Mm-hmm. Jo. Otočíme. Kámě to tady vylejzá z boku, ale otočíme. Tak, jak to zpevníš, tak vidím, že mi trošku jde ta rýže ven, tak já si lehounice přimáčknu dovnitř. Jo, jako uděláš ten pohyb jakoby takhle, lehce to sevřeš. Jo, tady to podržíš, zase zpevníme z vrchu. Lehce, klidně si to zavři, tak, jo. A už jenom dotvarujeme. Máme vlastně hotový suši. Co? Není to nejhorší. Řasy nory. Jo, když se podíváme, tak ty řasy mají dvě strany. Jedna je taková lesklá, druhá je taková hrubá. Mm-hmm. Jo, tak na tu hrubou stranu, to se dáme na vrch a na to budeme klást potom rýži. Jo. Tady se dáme okolo 100 gramů. Mm-hmm. Když to budeme mít méně, tak ještě můžeme přidat. Tak, dáme si lososa, trošku křestu, jelikož tahle starolka, tu jsem vytvářel v létě a v létě v Japonsku je sezóna křestu, je vlastně dostání, takže vlastně jsem volil lososa a křest. A já tě budu navigovat dál. Takže palce. Mhm. Tak a klidně to přetoč, takhle a teď si to zpevní, jo, a chci to zpevnit jako k sobě. A teď vlastně nazvedneš, dáš od sebe, zase zarouluješ a zpevníš. Začíná od prostředka, v tu chvíli si vlastně odměříš polovinu, že jo. Já jsem blbý, já jsem... Jedním tahem, to nevadí. Klidně můžeš udělat i od sebe, jo, udělej jako jeden a druhý tah, to nevadí, jo, jakože k sobě nebo od sebe. Když se trefím, tak to docela vypadá hezky. A hele, Michale, kdybych se teďka přihlásil, myslíš, že bych vypadl zase na tom suši? Já si myslím, že ne. Spíš jde to pracovat na tom timingu. Jo. A když by chtěl někdo od tebe kurz, tak může se normálně objednat. Může si objednat klidně na mých stránkách, nebo i vlastně na Instagramu bude odkaz. Já to dám do popisku tady, dole. Tak moc děkuju. Taky. Jsem rád, že jsi na mě udělal čas. Já taky. Odlepí mi furt ruce ještě od rejže. My se málem neodlepili. No, nešlo to. Dámy a pánové, mám tady speciální hosta Martinu, která nás pozvala tady k sobě do restaurace, aby jsme to mohli natočit. No a ty budeš muset ochutnat teďka, protože my jsme to udělali pro tebe. Já si dám tady tuhletu masem do toho. Masem, jo? Vždycky masem a masem na jazyk. Takhle. Je to teda výtečný. Takže uspěl? Naprosto. Že to tak je? Tady v mé show vždycky musíme říct, co by na to řekl Hemingway. To spojení prostě okurky s tou rybou a chřestem, to vyvolává letní vzpomínky na to, jak jsem seděl na Key Westu. A ryby mi skákaly přímo do sítí, sami, syrový. Tak jsem je vzal, hned jsem je nafiletoval, hodil jsem je na stůl a říkám, co s tím bude dělat?
co s tím urodila? A najednou velká vlna šlehla mě přes ksich a přišel nápad. A říkám si, udělám si suši. Jsem to viděl v tom Masterchefovi jsem to viděl. No jinak vy každopádně, přátelé, víte, co máte dělat, dávejte odběr, dávejte like, podívejte se na Instagram Rickyho, najdete ho tady dole v popisku, Martiny taky dole v popisku, přijďte sem do restaurace se najíst, to vám taky dáme do popisku, prostě to bude plno věcí v popisku. Dejte like, mějte se krásně a zdravíme i lidi na streamu, na Seznamu. A já jdu jíst. Jo, počkejte, ještě máme tady krtka. Já jsem jenom takhle bokem, já se tady těším, že konečně ochutnám teda. Tady to máš, hele, já ti na to nebudu šahat. My jsme udělali krtkový speciální wasabi. Speciální mističku. A tady ten je hodně wasabi, takže ten chci vidět, jak sníš. Tady rozpustí nějaké maskres, který už jsem měl, takže... Masem vytěl dopředu. No tady v tom případě je to jedno, protože tam jde od to wasabi, hele. Ne, hezky celý. Celý do pusy. Tam nic jiného neucetíš, jenom to wasabi. To asi vůbec nevadí. Tak v pohodě. Rozplakal. To vůbec nepoznal, že je to nějaká ryba. Je to hodně. Takhle hodnej tuňák. Žabostáhně. Jo. Ne, to byl tučňák. Tentokrát neřeknu, že je to dobrý, ale je to úplně vynikající. Prvně v životě jim suši. A doporučuju to všem. Vyzkoušejte si to rybu.